Tak a přichází akce Z. Prostě přesunujeme tu bránu k Radce od Helenky. Svíťte baterkama, protože vidím úplný hovno. Pozor! Tak, já vidím úplný prd, jako jo. Je, to je krásný. Tak radí, já myslím, že uvidíš taky úplný prdno, takže je to asi jedno. Ale je to tajná akce. Je to přesně. Strašně utajný. To je ta brána, jo, prostě tak to všichni táhnou. Všichni mají mávat. Ticho, úplně jakože... Kolik je hodin? Čas? 00:36. 00:36. A my právě jdeme zamíst tu bránu a doufáme, že Radka spí, protože si nespí, tak je to v prdeli. Si vyzkouším. Prostě celý divadlo se teď zešlo. Kromě Mary, protože ten chrápe v předsíni. Jako, ne, Mary je tam taky, pardon. Teď se na mě otáčí, ale není to vidět naštěstí. Lidé tady, ale není vidět. Aplikace. No mají šanci. Tak, problém je ten, že brána je hrozně nízká. Ale my to nemáme čím podložit, takže prostě kluci nad tím ještě bádají, stejně přijdu na to, že to jsou výtečné. Svíťte mě na to. Tady ten velký stín, co mě tam vadí, je Jirka Pešát, jo? Jenom ať to víš. Teď se na mě otočil, ale pochopil to. Je inteligentní. Dobrý. Začím to oškupat, nebo co? Zase je tam ten Jirka, ale to je v pohodě.